fortuna. Forte non è. Dai, torni giù. Oh, ok. No. Ho fatto un force, cavolo, tu per free. No. Come třeba pěti tisíc lidí. Třeba 7 000 lidí, podle mě tam bude. No tak 4 průměr. Já piču lokace, ale že tady nejsou všechny tam není nic. To je hrozná lokace, to je hrozná lokace. Tady je tak 5 milionů možná. Tak 13 tisíc lidí tady, já nevím přesně. Kamo? Kde je ten tapek? To je malo, že to je mě chytý. Kamo, prosím! Začala se tejtí. Umr si, děkuju. Já jsem pičel, já mám nové. To vás přijde ti potí, okay? No, mrtvej, no jasně, ona tady z brokovnicí prostě. To můžeš mě říct, kde je ten tejpek? Ježiš, jaký je postraná lokace. Proč tak seká, kurva, ta hra? Pacha, budu vende nad tebou, dole jsou pod tebou. Na vestu. Na hit, kámo, dead. Já jsem tady typka nechal 2 hápka. Píče, já jsem nejlepší hráček, šli? Kdy mě, jaké. Tam máš tady to hnusnou píču. To nevím, co je. Kreklej? Nice. Granaty hoď, kde, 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 kde? Máš 60 metrů, 65 ať to je, to je to. Když není jde, tak jsi nice. Nice. Piče. Pište pušno, pište pušno, že kde. Máš, jaké. Ale zvedá někam dál, nechám čekat. Co dělá? To on je na hit! Je to HP, ale nevím, jestli jsem toho na klího nebo ne, ale i ten druhý je kreklej. Je kreklej. Hlava. Viděl to? Čuhá. A jsem věčko? No, tak jako potřebuji obojí. Dead jeden? Halo, mě jsem hodila ty. A minus 17. Mě o nic, nice. A nevím, která, já nevím, která. Yuki, já jsem tam zajebal. U mě, jo. Jedu za Yuki, Yuki tam má lidi, vole. Tady krakaj, bílý. 40 bílý. Knockaj. V rokovnici, kámo. Help, prosím, on mě to radši. Kde jsi? Prosím! Já reboot nem, piče. Jak by měl, kdybych mě to dal buste, kurta. A co ti mám tak, když potřebuji všechno, co to je? Tam chcíš jenom, vole. Nice, mám book, piče, nice. Tak mám možná helikoptéru, ruky. No jo, to není, vole. No, náboje do MQ už. On bude v tom keři. Bude, no. Doufám, že tady není Bruce. Jo, je tady. Mě na jeden píče sportané. Free no scope. Ne. Proč? Oh my god! Oh, škoda, skoro. A ještě, píče, ještě vpravo jsou. Pojďme pušnout, oni jsou dva. Dva, pojďte. Píču, tam je gang. Do nich jede gang. Dostal, kreklej. Ten druhý je taky kreklej. Oh my god, utíkejte z boku. Bacha ten... gang, bacha gang. Píču, co mi dal? Je kreklej. On je... dostal od gangu. Retro. On dostal, letí. Retro. Ty, zabij ho. Jack, prosím. Jack. Dej mu Jack. A dělej, je noklej tam, je tam noklej. Bacha gang, kámo, bacha. Tam je noklej. Kámo, si máhle chlapí, kámo, si nechceš zahrávat. Tady je, halo. Já vím, ale tam je jeden, jeden je mrtvej, je stalo. To má být, má dostal do šilu. Hlavu dostal do bílý. Pičo, má jedno. Má, no. Nice, pičo, co tady jsi udělal hotel, pičo, s Wi-Fi-nou. Gang! Tak ne, dobrý. Bílý. Prostě nechte mi něco. Dej mi ten Jack. Dejte mi pet a nabe. Já nemám nic, kamo, lečit. Pojďte dolů, já jsem tam udělal toho druhýho,
Tady loot, on je tam týpek už. Ono rybe. Dostal. Tak jsem to za to umřet. Vyzvedi ještě malo město. Macha, tady je gang, bráško. A on pedl. Máme tady ty. On pedl, Ještě mám nějaký loot, to prdele. Kde? Pičo, nemám místo na pokoce. Krekaj. 60 dostal. Počkej, ještě mám nějaký pet, počkejte. Dělej, podjeb to, tady. Pičo, já jsem bot, skurvenej. Tam ještě mohl mít, no, ty nejsi dodo, asi. Dostal hlavu. Bílý. Dostal hlavu. Aha, nice. Píkni, kokote. No, pevně, bráško. Au. Dělej se, spomeň toho. Střílí další. Dostal, pičo. To je jedno, vidějte mi tohoto. Já z něho kde je? Kde je? Nice, to nebojte, že jsme se. Tak halo. Najdě mrtve. Mu? Halo, to vidím. Minutu se netačete. Na, pojďte si, já ti mám všechno zatočit. To máme tak. Další snipy, odkud? Jdem? Jo. Než píče, pojď tady. Pošli na mě raketu! Nepotřebuju, jsi dobrý. Yes! Dramgun neberte, to je waste, neberte Dramgun. Nech P90, kill legi, Dramgun je mrtvý jako to. Čím jak to střílí? Jak sračka. Jde mi čak. Hele, to je, já nehraju sniperka, já hraju jenom ARK a SMGčko, či to? Retra, pozdravuji tě Fallen. Proč nehraješ brokou? Protože si hraješ brokou season 13, tak jsi mentálně postižený. Aha, hej, bráško! Nemám. Pomoc, u mě full trio. Pojď, jdem za ním. Já opět, pedu. 20? Ty pičo! Dostal jsem krklej! Já dostal snipe. Já nemám chuck teď, kurva. Zavme se do boxu a čekej, oni mají všichni. Mě replaceuje! On tě nereplaceuje, když má tu pumpu. On tě nebude replaceovat tou pumpou. Jenom nerituj. Tady jsou přetlaky jako kokot. Jenom nerituj, já nemám shieldy, Yuki máš shieldy nějaký? Ne. Pusťte pod sem, kde jsi? U mě. Vždy dám životy, jestli chceš. Já dal bych si, no. 50? Tady všichni sičí, ty čo. Jo, já dostal. Pušuje mě. Potřebuji help. Však tady není ty kokota. Jo, pode mnou, dostal pade. Ať to editne, brat. Tady, vidíš ho? Já čekám, až to editne. Puste, na, je tady, puste, dole, tady. Vem si to. A ty mi rakety si máš, Na, vem je. Přebím, počkej, Ještě. Pomoc! Buďme, potřebuješ pomoc? No. Jo, potřebuju, krklej! Možná pedni určitě si můžeš. Dead! Nice, pedni, můžeme pednout? Musíme pednout. Musíme pednout. Ne, kurva! Tady je pen! Hej, retro, pojďte mě, dělejte. Nice. Já mám grappler. Za 20. Já grappler, prosím. A já ne, tak počkej, já musím jít dolů. Jsem v zóně, rychle. Nice, ty máš grappler a umřeš. Jo, vlastně, to jsem Good man, potřebuji pomoct. Já vím, co máš, to viděl. Bráško, beru drop. Můžete pomůžet tam? No dobrý, já vezmu ten drop. A pednu tam. Oni, pojď zpátky, ty jednota. Chillujete, ne? Nevím, oni mě budou spamovat zase. Asi, dobrý, vyhrali jsme, mám 2P90. To je asi last trio. Čau, Vašku. Ha? Boys! Teď to jak svin, že ten Jack. Ne, asi kamo. Jedu si. Já bych tam legit padal jenom kvůli tomu Jacku. Já chci zkusit snipenout. Ten Jack je god. Hej, já bych na ně pednul, já mám 5. Já mám 400 matra, on 400 matra. Já mám 600. Kde jsou? Yuki, dropni nějaký, ty máš grappler. Dropni aspoň 500. Oni nejsou spolu, to jsou dva. Oni jsou dva a to není kultry, jo. Krekaj. Co na něho? Možná ty. Oni. Pernul.
Já vidím. Jde dolů, jde dolů. Pednul taky, ten druhý pednul. Máme mi tebe se 9. No, ale teď je to jedna... Last, last, tady u mě. Ano, počkej, já mu ukážu tuhle season. O, chudák. No, ty je bílej, dostal minus 180. Je bílej, co? Ty má jedno, má jedno. Je. Yeah. Nevím. On umřál, se kokot. On to líbil. On to líbil. Nedivím se mu, no, GG.